Já si myslím, že mě Danek, někdy mohl to ano, mohl ho na 2 metry, nebo si toho. Ale to teď nemůže. Dopředu pokoj dopředu. Mohl to ano. Jak to tam vypadá tam dát? Je to na zemi, Gans. Furt na zemi. To se už povoluje. No. Můžeš na laně. Ne, povoluje. Stahuj. Ale nepřitáhni to. Ještě. Ať se vypadne jede. Jdeš tako? Na zemi ještě som. Pořád jste na zemi. Zem. Jedete přes zem pořád. Pořád jste na zemi, ale. Už je přitáhnout k sobě na